Takže právě jsme u Donatelly Versace doma a chystáme si pro ní 73 otázek. Ahoj lidi, tady je Donatella Versace a vítejte u mě doma. Jak se ti to bydlí? Úžasně, už tady bydlím 24 let po smrti svého bratra. Dobrý den, paní. A co se tady teďka, odehrává? Odehrává se meeting ohledně, jaká bude nová kolekce. Takže takhle pracujete u vás doma? Takhle pracujeme. Já si myslím, že... Tato kolekce, co myslíte? Špatné barvy, víc city, víc zelený. Musí to být úplně... A tohle to má být seplý nebo takhle volný? Takhle volný. Donatello, ukážete mi vaši zahradu? Určitě, pojďte dál. Ale střevíte značkový z poslední kolekce. Jakou nejoblíbenější značku, kdyby to nebyla vaše, byste preferovala jako nejlepší? Svoji. Ať je to, jak je to, prostě svoji. Jak strávíte svůj volný čas? Tady u bazénu. Ráda se sluním, chytám bronz a chodím na kliniku. Jaká je vaše nejoblíbenější barva? Růžová. Co teďka nosíte? Mám kožich ze své dílny. Kalhoty, tak což také, Versace a triko také, jak vidíte, ze vzorem lva, což jsem já, jsem lvice. Jsem prostě lvice, takže já mám lva. Obuv taky ze své dílny. Teď jsou trendy vyšší velikosti, než máte nohu, takže doporučuji všem, je to pohodlnější a zároveň to vypadá cool. Co byste doporučila Lady Gaga? Lady Gaga je moje velká faninka. Lady Gaga, já jsem Lady Gagy velká faninka a doporučila bych jí to, aby brala pouze ode mě oblečení. A ona odebírá ode mě, ne teda všechno, to ještě pořešíme, ale brzy určitě. Pojďte dál, tady vidíte moji asistentku Julču, Julianu. Moje asistentka momentálně má takový blbej den, jak vidíte na to. A co preferujete? Preferujete mlíko nebo sushi? Sushi. Paříž nebo Amerika? Paříž. Zlatá nebo stříbrná? Zlatá. Jak byste se popsala třemi slovy? Krásná, úžasná, prostě nejlepší. A co byste řekla na závěr Vogue? Jste úžasný a doufám, že lidi budou nakupovat moji značku Versace. Děkujeme, Donatello. Mějte se krásně. Mějte se.